Zdravím, kluky, family, a my ctí vás přivítat u dalšího dílu z velmi úspěšné série na našich kanálech, a to jest FNAF v Minecraftu. Pokud jste tady tu sérii ještě neviděli, určitě se na ní podívejte, je fakt skvělá, už jenom pod ohlasu, a když jsme u těch ohlasů, budu strašně moc rád, když tady dáte 5000 lajků, kluky, family. Pojďte hnedka dolů po to video, to tlačítko rozdrťte nádherně z modrá a pojďme tady dát těch 5000 lajků, ať mám velkou radost a vydávají se vydáči na ty věci častěji. Určitě budu moc rád, když se podíváte i na ostatní videjka, které máte teďka v kartách, když si budete pořizovat merch, který je teďka nový doskleněný, ale pokud si ho chcete pořídit, tak si ho pořizujte hnedka, protože se může stát, že opět za nějakou dobu nebude, takže určitě neváhejte, máte všechny důležité odkazy dole v popisku, budu moc rád, když si pořídíte merch, dáte odběr, anebo aktivujete si i zvoneček vyrovnou, protože co jsou tady nový a chcete další takovýhle content a líbí se vám. No a v neposlední řadě určitě videjko sdílejš s mým kamarádem na všech sociálních sítích, který máš, a budu určitě moc rád, když si pořídíš člena, aby jsme nějaký super výhodu na tomto kanále. Já moc děkuju všem, kteří mě podporujou a dívají se, no a já vám přeju pěknou podívanou. Tak tam asi jdeme dělat, pojď, pojď. Tady běžíš. Asi jo. Dobrý, není za náma. No tak tady to nám pokračuje dál, ty brďo, no. No ale tak počkej, jdem. Tady asi spadne nestrata, ta počkej. No jsou tady jak bacha, ta látka. Kam, sakra, tady to. Naštěstí to tady jako dost dobře osvětlený, chybí ale mi, je tady strašná. Chybí mi atak, kámo. Musíme najít ataka, fakt. Tak to jsi říkal, ať jsme nahoře, ne přece. Ať jsme konečně spolu zase všichni. Tak ty jsi říkal, ať je nahoře, takže bude asi nahoře, ne, bych řekl. No tak se musíme dostat nahoru, rychle. To je pravda. Nevím, že kvůli, jestli to tady, hele, počkej, tady je... Dveře. Tam ani nevidím. A tady počkej, to je nějaký papírek. Není tady žádná páčka, co je na něm? No, se podívej. Ale není tady nic, co by šlo jako dát na kód, nebo? 23.19, to asi nebylo nic podstatného pro nás, bych 23, řekl. 23.19, počkej. To si to pamatuj. 23. Ne, nic. Oh, pane bože, tak počkej, já se podívám. Sakra, musíme najít ataka. Ne, tady to všechno zaheslovaný samozřejmě. Ten NR byl vyšel tam vzadu za nama, že? Jo, ale asi se na to vykašla, protože věděl, že jdeme asi někam, kam chce, abychom šli. Klasika. Asi to tak vypadá, no. Ne, proč se tady v tom životě nic nenajdeme, mi přijde. Tady je to spadený a tady kam nevede nahoru. Tady ta zeď je trošku povolená, když se koukneš tady jako různě, tak tady je to jakoby, tady nebo jako takhle. No, nějaký jakože plesnivě, no tak já to tady celý vím v pohodě, ale jenom tady právě vidím jako rozbitý místo, že jo. Tady to jinak celý úplně... Ty zase jenom vidíš v pohodě? Jo, tady je to celý zrenovovaný, normálně tady hezká zeď, tady kachličky, všechno v pohodě, podlaha hezká, ale tady prostě vidím jo, jako díru. Hej, jak, víš, jak jsem se dostal, než jsi přišel? Víš, jak jsem se dostal... Co? Puky? Dobrý, v pohodě? Dobrý. Puky? Zase. Dobrý? Jo, lefty, že? Jasně. Já ne, asi tohle stejně jsem měl s Anardem, takovýhle základ, ty neboj, buď v klidu. Taky tě bolelo, měl jsi jako velkou křeč? Jo, po celém těle a úplně cítíš, jako bys tím měla rozsela hlava, úplně ti rozlít. Jo, já to mám v břiše vždycky. A motá se mi hlava, vidím úplně barevně, do fialové většinou. Jakoby měl za mě třeba vylíz nebo takhle, jakoby to už někdy zažil. No jo, no přesně tak. No jenom jsem chtěl prostě říct, že já jsem se tady přes to dostal i z toho vězení, nebo z toho zajetí, že jsem odtlačil ty, takže to můžeme zkusit i tady klidně. Tak jo? A jenom, společně? Na, tak to asi udělám jenom já, to možná, když tak mi pomůžeš. No já ti pomůžu, pojď. Tak jo, tak spojď. Ať se hlavně dostanem dál. Jo, tak jo, už se to jíbe, pomoď. Nice, dobrá práce. Ty krásu, ale tak to bylo hodně fakt easy. Fakt to něco je. No, ale to mi přijde fakt jako divný, tohle se to se v reálu jako jen tak neodehrává, je tady něco. Takže tady to bylo fakt jako jediný místo, který jste viděl jako poškozený. Jo, jinak tady je všechno v pohodě v téhle místnosti. Je tady ta brána, všechno, že jo? To je ujetý. Tak pojď asi. Já fakt nevím, co s tou hlavou je. Tady tohle z to. To zase sníš nebo něco? A jdem, počkej. Hele, tady to vede někam dolů, sakra. Tak jestli skočíme dolů, tak zpátky už se nedostaneme, ale je to jasný, jít nahoru. Ale jako nikam jinam cesta nevede, víš co, takže co jako máme dělat? Tak pojďme. Jestli jsi v pohodě, kámo, ty oči vypadají fakt hrozně. Jo, jenom místama, vůbec... když mrknu, tak vypadám, nebo vidím trošku fialově, ale jinak je to v klidu. Ježiši, kam tady jsou ještě ty poškozený, to je asi, co to může být, to možná bylo taky nějaká kanalizace nebo něco. Hele, tady to někam vypadá asi to tak, kdyby to někam bylo propojený, no jasně, propojený někam. Kámo, co to, tak tady to vypadá obrovský, ale tady se můžeme dostat dolů nenápadně. Nice. Je to si, to je...
to je skvělý Enhard, tak má teda už červený oko, ale vypadá, že... já jsem říkal, že tady nemůže být jenom jeden Enhard, nebo přece to takový tolik olej, co tam bylo všude, nebo tady je. By přece ale tak olej je spíš kvůli Leftimu, ne? Nebo? No, jako tak bude asi ze všech robotů logicky, že jo? Očividně. Ty krás, to si děláš takže počítá, když jsme, ale teďka mi řekni. Teďka jsme tím pádem se asi dostali. Za to, tu komoru jsme tím jako pádem museli přijoupit, to říkám. On je složený nějak jinak. Jo, to je fakt nějaká přechodová komora. On je složený, kámo, museli... on není ze stejných částí. Jako já si pamatuju, že po mně šel jiný Enhard. A skupnul mě taky jiný Enhard. Počkej, fakt? Nebo spíš nevím. To si kam tam, kam? Nevím, někam, svoj. Kamo, jde za nama, jde za nama. Počkej, co sakra? Kamo, tak jestli teďka oživne, tak to bude nepříjemný. Vlastní! Co je? Kam vzal, Dobrý. Asi už je pryč. Co je? Břicho. Laděj buď v klidu. Já se snažím hlavně nemluvit teďka, když nepojím. Ale zrovna teď! On bez tak ví, že jsem to tak já. Tak třeba to máš to jak já s Leftim, že prostě když je tam blízku, tak tě jako začne takhle dráždit, ať třeba zjistí, kde seš, nebo že jste sami nějak tak propojení, protože jsi na sebe. Je to možný. A mě už tohle tak vysiluje. Ať už se hlavně všichni vidíme společně, ty brďo. Kam jsme se sakra dostali, to je prostě nějaká, jak nějaký nepovedený... Že jich je víc? Ale hlavně, že jako asi se nejíbou, jo, naštěstí, ale vypadá úplně stejně. Já myslel, že... To je nějaká továrna jako na Enhardy, nebo co jako? Jenom jeden. No už jenom to, že tam stál jeden. A pak... Kámo, hele, ale to je blbost, že Enhard se nevyráběl jako animatronik, jako jedinej se snad nevyráběl jako animatronik. No jasně, že jsme viděli, z ostatních. Viděli jsme i Springtrapa, že bylo víc těch Springsuitů, to jsme všechno viděli, ale Enhard je jedinej, co se poskládal z těch Funtime. To je jedinečný. Není reálně, to není, to nemůže tohle být reálně. Tohle je, kdyby se klonoval, nebo něco prostě chtěl, že ale jeho duše přicházela. Proč měl sakra nůž mi vysvětlit, bo ty mají animatronici nůž? Asi se naučil používat zbraně. To je nějaká spalovna, kámo, tady tohle něco zase. To není jako jen počkej, ta... proč někteří jedou ze spalovny, někteří dospadlo o... To asi jsme tady nebyli jediní, bych řekl. A tady počkej, ale tady to jsou... Tohle to jsou... To bylo aj tam v těch místnostech, jak jo, jsem procházel. Ano. To bylo jakoby... Já nevím, jak nějaký kohoutek, jak by se tady mělo něco napojovat. Co když je to? Co když toho teče třeba... No, řekneme ne. To za tebou. Co za mnou? Jo, to znamená, no, a prostě úplně všude. No. A od co si to aj čerpá, dívej, to čerpá, no jasně. To je zdí rovnou. To si děláš srandu, kámo. Jak kdyby, kámo, někdy byla nějaká továrna na tady tu látku a ta se tady čepovala úplně všude. No to mi ani neříkej, to si nemůžu nějakáš postavit. Bez tak, kámo, je tady někde nějaká továrna, že jsme to ještě nenašli třeba. A odsud tady, že jo, ze zdí jdou ty trubky, někde tady zatím je ta továrna. Bacha, a to čepuje sem na tu výrobní linku a rovnou to těch animatroniků při výrobě čepuje. Ty špatný emoce a všechno. No, tak... aby byli jako agresivní, že jo? A útočené od ostatní. Co to je? Taky slina, ne? Nebo? Jo, to je taky slina, no, ale... Tak do toho hlavně nechoď. To je hodně jinak. Jedno. Co je obleky. Tak, tak jdeme asi nahoru. Tady je bacha, tady olej zase. Kde je olej, tak tam bude určitě von, tam tu vyšel, ale to tady může být no, jasně, nebo... No. Tam ty jehly všude, ty krásy. Tady jsou nějaké velké dveře. Lodička. Krása. Nepříjemný pocit, co zase vidět. O, hej, počkej, pojď sem. Okej. To myslíš vážně. Tohle přesně bylo ani tam. Tady si někdo dělal asi kyselinovou lázeň. No, co když jí, ale tak to je popelně ta látka v kapalné podobě, že jo? A oni, co když to lidou do lidí třeba, ale když to prostě jako nepřijmou, tak prostě je tady nechají ležet. Kámo, děláš moc konspiračních teorií. Ale tak to musíš, protože jsme tady v takové situaci, ve které jsme a tady očividně jsme se asi nedostali na tam, kde bychom se měli dostat někam nahoru, sakra. Kámo, já nevím. Musíme, dobrý, kašle na to, pojďme odsud na východisko. No tady tam, já jsem říkal, že tam jsou nějaké dveře, ale... Počkej, kámo, neseděl jinde. On tady hlavně nebyl. On byl vzadu, já jsem udělal. Dělej. Ne. Stoj předtím. Před dveřma. A už nemáte zůřený. Krásný. On skočil dolů. Co?
Co? On zaklepal, jak kdyby zase měl error nebo něco takového. Jestli si pamatuju úplně když si dávno. Takže myslíš, že nás furt nahání Enard? Tak jako, jelikož tohle je ta továrna, tak no tak pokud on se, on teďka zkratoval a skočil prostě a spáchal se ve vraždu, tak tím pán, tohle, panáček nějaký. Ale zase to nebyla taková výška, tak jako, neříkal bych, jako že teďka, tady, to je nějaký generátor, tak asi, jako vyročinu, asi nechcem. Počkej, tady je zase možnost za ten kód, kámo. Vážně, protože tak, teďka pojď to ještě prostě, teďka tady nemáme žádný důvod absolutně, jakoby, nějak dál. Tady jsou ještě jedny dveře. Sabotovat. A ty vypadají, že jsou zamknutý elektricky. Tady asi nic už nebude. A něco. Elektricky? Jo, prostě elektrický zámek, že jo, musí se nějak jo, tady... Jo, už to vidí, tak počítaš, že bychom přece jenom měli důvod jako vyvíjí elektřinu. Co je zatím, ale tam nevypadá, že něco spíš, no, dokumenty. Kámo, vážně, my tady chceme sabotovat celou továrnu. A tak to nevypadá, ale vůbec jako... Jestli nás to posune dál, tak jako asi chcem, že? No kámo, to nevypadá, ale moc jako továrna, jako by mě to přijde dost jako malý na to, že je to jako Enardova továrna, jako... Tak jo, ale to tady je tady dost hezký, jako popravdě, hodně povedený tady. Jako to určitě. Ale... Jsme tady, tady v klidu. Počkej, já to co tady ještě trošku jako prosko... Aha, tak už asi vím, odkud je ta láva, která kapala ze stropu. Ona je pod náma. Ty kráso. Tady jsou nějaký ty, nějaký... Jož, co to se kraje. Já bych tam fakt dal ten kód, kámo, já nevidím nic. Jo, já jsem to tady zkoumal ještě a tady, o, počkej, pojď sem. Co je, kde jsi? O, dole? Jo. Počkej. Co? Co si děláš? Kámo, tak ty... Tady jsou nějaké endoskeletony předtím. Tak teď mě totálně mrazí, kámo, v zádech. Oh, no tak to nemyslíš vážně, tady mi říkají, že vodka a všechny mrtvoly tedy nepřijmuli třeba Revenant a tady život oni možná i popravuje. Mučí, aby je přijmul třeba. To nebuď vůbec jako, tady jsou nějaké dveře. Prťo, tak tohle je hnus, kámo. Ne, nic, že ani jeden klik klisa nepasuje, tak nic. Hele, tady jsou klíče nějaké. Co za dveře? Na zdi. Jo, tak je zkus vzít a zkus jít do těch dveří, ale zatím asi nic nebude, bych řekl. Bože, no i když. Nebo takhle, zeptejme se na otázku, co by spíš dělali jako dveře v takovémhle prostředí. Kámo, já bych to ani nešel radši, ty bože. Fakt? Nevím. Ok, vyhodíme to prvně, přesně tak, vyhodíme to prvně a pak zkusíme jako další možnosti. Dobře. A to máme jako klíče navíc, když tak. Jo, když se vždycky to dá použít. Třeba tam budou nějaký odpovědi na to, co to tak vlastně je. Kolik to bylo? 23? 3 a 19, že? Jo, je to možný, no. Co to? Že by to fakt fungovalo? Dal jsi tam tu kartu nebo něco? Nebo čemu to je? Je to v dětské kartě? Jo, tady se asi ještě musí dát ta karta. Jako fungovalo to, ale tady se asi ještě musí swipenout. Tak počkej. Ty si, že mám furt u sebe. Fuck. Jo, až teďka to mě to svaklo, protože to nebyly ty dveře. Jo, fakt to byly ty dveře a nebyly tam... Ne, ale tady ty dveře to nebyly. A tak nevadí, aspoň něco, dělej popolu. Ty bys tam možná i hodil i dřív, že? Jo, to jako no to víc. Právě. Ježiš, počkej, ale tady jsou prázdné poličky všude, to musel prostě někdo vymítit. Dívím se, že tady není oheň. Tak počkej, jako tam, co tady chcem hledat? Pojď, nějaký důkazy tady to, nebo něco jo. Hele, tady jsou nějaký papíry. Ale tady asi nebude nic jako papíry, který potřebuje. Nějaký seznam pracovníků opět. To nebude nic pro to a zbytě nepotřebujeme. Ty krásou, a tady, ukáž. No tady jsou opravdu nějaký krámy starý. Máš ty něco nebo ne? Jako nějaký papíry tady jsou, ale nevím jestli to zajímavý. Nějaký spisy, výzkum, počkej. Co? Výzkum, kámo. Sakra, já to nemůžu zavřít, tam nechceš jít spíš někam jako, nebo víš co, riskujem to, když to vidíš. Tak čtyři, rychle. Tak jako hele, logicky čeho tohle asi bude výzkum, že? No tak, neříkej to hlavně. No, hnedka na první stránce je to napsaný. Takže je to teda ta látka, že jo, to už víme. Víme z čeho se skládá, že jo, samý špatný lidský vlastnosti, stavy, deprese, blablabla, že jo, všechno špatného. Jo, tady je napsaný, že to bylo používáno nebo testováno na lidech. Kteří buď byli agresivní na ostatní a prostě stali se z nich v fuzovkách vrazy prostě. Z ničeho nic, prostě úplně bez nějakého důvodu najednou mě chuť zabíjet. No. A nebo prostě se nedokázali sníst ve svým vlastním těle prostě a buď spáchali svou vraždu nebo prostě si něco chtěli udělat a takhle.
Takže potom byli psychiatrický léčebně. Počkej, možná to je, jakože nech a přečteme si to třeba jako až později, protože já mám takový jako dost divný pocit a jako radši bych šel, ať měl takový jako větší pocit bezpečí, že nám tady jako nic nerochl.